Letos jsme se potkali už na 8. ročníku svatelského downtownu. Všichni si to užili, jak diváci, tak riders, a my už se těšíme, že se uvidíme na 9. ročníku v Příbrami. Tak dneska to bylo po 8, co tady ve městě Příbram byl svatohorský downtown. Všechny zraky se napsou tento den do Příbramy. My jsme hrozně rádi, podporujeme jak finančně, tak materiálně. Zkrátka dobře, Příbram a svatohorský downtown k sobě neodmyslitelně patří. No a už teďka se těšíme na tu devítku, která tady doufám příští rok bude. Po 2 letech zpátky v Příbrami, letos to byl souboj až do poslední jízdy, protože jsme bojovali s Michalem Prokopem o první místo, nakonec jsem to o půl vteřiny nabouchl a vyšlo to, ale mám hroznou radost, že to zrovna tady před tolika divákama vyšlo, je spokojenost. Díky.